Máme neděli večer a my jsme se rozhodli, že si dáme takový menší night cruise secret ride. Rozhodli jsme si, že se půjdeme v pár lidech projet. No a ozval jsem se Randolfovi, jestli nejede s náma a jestli nechce vzít ještě někoho, ať je nás trošku víc. A stala se ta věc, že je nás tady trošku víc, než jsme úplně čekali. Ale díky tomu to vypadá, že si dnešní večer pořádně užijem. Půjdeme se na nějaké auta podívat zblízka, pokecáme s majiteli a hlavně se půjdeme projet. Randolfe, když jsem ti řekl, že máš zavolat pár aut, tak jsem nemyslel, že jich tady zavolaš 15. No tak co jsi čekal si v Ostravě? Teď musíš dělat takovou tvoje oblíbenou věc. BOOM! Pokud cháníš auto a chceš se dozvědět o jeho historii, tak můžeš vyzkoušet Car Vertical, který ti dokáže o tvém budoucím autě zjistit spoustu informací. Na Car Verticalu zjistíš skutečný počet najetých kilometrů, zda nebyly kilometry stočené, jestli bylo auto bourané nebo kradené, zda bylo použito jako taxi, v půjčovně, anebo jestli sloužil třeba pro přepravu. Car Vertical ti poradí, na co si dát při koupi pozor, jaké jsou výhody a nevýhody daného modelu auta, který jsi vybral a spoustu dalších užitečných informací. Pokud bys chtěl Car Vertical vyzkoušet, tak v popisku videa najdeš link se slevovým kódem a můžeš si ověřit právě tvoje budoucí auto. Ty jsi byl v posteli už? Já už jsem byl v posteli. A co děláš tady? Jeden tuka mi volal, jestli nedáme nějaký night cruise. Jdem se projet někam. Pojďme se projet. Už to vypni a jdem se projet. Tak jo. Dobrý. Je to dáme jídlo? Vezete něco? To je kolega vedle, tam. Kolega, jo, tam je druhá. Aha, pardon, naše chyba. Chtěl bych říct jednu věc, tohle nebylo domluvené, nikdo s tím nepočítal, já jsem nepočítal s tím, že budeme tady mít tolik aut, já jsem vzal jednu kartu a nečekal jsem to, je tady GG s Imprezou, 2 takové srandovní lupa a spousta dalších aut. A my se na ně teďka budeme podívat, protože já jsem se rozhodl, že chci v Night Cruise Secret Ride vždycky vybrat pár aut a pokecat s majiteli a ukázat jejich auta. Takže jdeme na to. Co jsi říkal? Nic. Pojď sem, tak hraješ tady borce, tak pojď. Co je v té Fabii? Jeze to. Napůl. Co dál chceš vědět, jako se budeš podívat? Pojď. Či to je? A zvedni ruku.
A ještě to řídí holka. A podělala by tě. Myslíš? No, ty je taková věc, co bych chtěl říct. Přijelo tady fakt hodně aut a já jsem se rozhodl, že aspoň o pár chcem pokecat. Jako první je tady Gigi. Čau Gigi. Čus. A Gigi má tady tuhle nádhernou Imprezu. Proč jsi vybral zrovna Imprezu, Gigi? Ale Impreza byla vždycky auto, co jsem vždycky vlastně chtěl. Byl to takový můj dětský sen. Je to STčko 2002, je to lehce upravené. To nebude asi úplně lehce, ne? Já jsem slyšel, že se to někde stavilo. Hele, stavilo se to v Kageki Racing, je tam vlastně kompletkovaný motor, Aha. je to odladěné na rallyové závodní jednotce To je která? od Cosworthu Cosworth? na Pektelu. A Oni ladí hlavně Pektela, že? V Kageki. jo. Je to taková babka stará, no, prostě. Kamo, babka sice jo, ale podle mě to brutálně nadčasové auto a hlavně to skvěle funguje. Jo, je to stavené hlavně jakoby na performance, je tam udělané vesměs jakoby všechno, no, se sérií, to už asi nemá vesměs jakoby nic společného. To znamená co, máš tam brzdy, Jo, podvozek. Brzdy, podvozek, výfuk, vesměs jakoby sériově jenom blok a hlavy, no. OK, super. Pojáme se do motoru? Můžem? Yes. No, Jakoby tohle je docela známka kvality, no. jo, Prostě když to pošleš do Kageki, tak víš, že to bude vypadat takhle. jo, Petr je král, no. A funguje to všecko tak, jak má? Ale funguje to suprově, vlastně ten motor se tam dával, nebo celý ten nový motor se tam stavěl na začátku roku. Mhm. Vlastně, Jak dlouho se to stavilo? Bylo to hned? Nebo protože spousta takových staveb trvá dlouho, řeší se tam spousta problémů. Jasné. Tak byly i tady nějaké problémy? Hele, vesměs jakoby u stavby motoru samotného ani ne, Mhm. ale hlavně jakoby poladění tím, že vlastně tady je hrozně věcí jakoby dělaných jakoby na míru. Úplně custom, jasné. Jo, úplně Jasné. vlastně všechny nádobky, různé držáky a takhle. Jasné. A jsou tady věci, které třeba tady vůbec jakoby být neměly. Je tady třeba externí vakuová pumpa, tím, že ta řídící jednotka umí vlastně ALS a launch control, tak aby fungoval posilovač brzd, tak tu je externí vakuová pumpa. Je tady throttle kicker, aby šla zavírat a otvírat škrtící klapka, ať je to trošku tiší. No trošičku tiší, když jsme jeli kamo, tak to moc tiché nevypadalo. No tak v rámci možností, no. Jo, je tu Cosworth, je tu vlastně Cosworthání, lakovalo se to vlastně do takové Manolo Yellow. Aha. A nevím, je tu HKSO, je tu vlastně všechno, no. Všechno, co by to asi mělo být, větší chladiče, větší intercooler, je tady jinačí turbo. A jak dlouho se to teda stavělo? Stavělo se to, řekněme, když to vemu fakt jakoby úplně od začátku, tuším asi 3,5 měsíce, no. Fakt jenom 3,5 měsíce, já jsem čekal, že řekneš třeba rok nebo něco takového. Ne, to ne. Tak to byla docela rychlovka. Jo. A ta přestavba, předpokládám, nebudu se tě ptat na cenu, to nemá nikdo dát, ale ta přestavba stála podle mě asi jak to auto, ne? Stála hodně, no. Stála dost. Je mi to jasné. Je mi to jasné. Jo. Ale je to vlastně celý ten projekt byl jakoby zaměřený na to, ať tady jezdí jakoby něco, co tady vlastně široko daleko jakoby není. A myslím si, že to se celkem jakoby povedlo. No. A plánuješ nějaké whitebody nebo něco? Já vím, že David z Escapeu to teďka rozřezal. Jo. Ta od Davida vypadá super, ale je to jakoby tím, že je to zaměřené na ten performance, spíš jakoby taková moje meta byla sekvence. Aha, a to tam je nebo není? Není, ale uvidíme. Je to taky dost peněz, ale myslím si, že to by bylo jako fakt strop už, no. Ono hlavně, když už to rozřežeš, tak to auto je trošičku víc na stencování a na takové pojíždění. Tak, přesně, no. Takže uvidíme, no. Možná lepší podvozek a ta sekvence, no. To je asi takové, možná nějaká jakoby kosmetika, určitě to potřebuje nějakou karosařinu, možná lak, možná folie, uvidíme, no. Každopádně ještě si nám neprozradil, kolik to má koně a jaký je krouťák. Hele, koní tam je 440 a krouťák nějakých 630. OK, a plánuješ s tím něco víc, nebo? Já myslím, že ne, ono už to jako, tím, že to je jakoby 2.1 stroker, tak už jako teď to letí jak blázen, no. No já jsem to viděl, já jsem to ještě nikdy právě neviděl naživo a jsem strašně rád, že jsi dneska dorazil, protože je to hrozné peklo. Jo, díky. Ještě jedna otázka, proč právě Pektel? Proč ne třeba EcoMaster, který vím, že spousta lidí používá, protože je samozřejmě podle mě dostupnější, ale
asi tam není tolik výhod, ne, jako u Pektela. Jasné. Podívej, vlastně, když se dělal jakoby ten setup, tak oni spolupracují s firmou Ford Turbo, jsou vlastně Poláci, jsou z Katovic a ti jsou jakoby přímým distributorem jakoby Cosworth řídících jednotek. A vlastně na doporučení vlastně tady těch lidí, co si myslím, jakoby, že ví, co dělají, tak jsme tam dali právě jakoby, tu řídící jednotku od Cosworthu. No. Jasné. A máš tam nějakých víc map nebo něco takového? Hele, tady na téhle řídící jednotce, tím, že to je jakoby přímo řídící jednotka, která je dělána přesně jakoby tady na tohle auto, nebo ještě mám pocit na 2003, tak tam jakoby víc map není, ale myslím si, že to asi stačí. Jako na novějších jednotkách to naladit jde, ale tu, co jsme zvolili, tak tu je vlastně jakoby jenom jedna. Ono stejně kolikrát, když se řeší víc map, tak stejně je to podle mě zbytečné, protože stejně vždycky budeš jezdit jenom tu jednu, tu silnější a ta slabá je úplně k ničemu. Jo, přesně tak. Jako šlo to naladit třeba i na závodní benzín, na 109, ale myslím si, že to asi nebylo úplně potřeba zatím. Přesně tak. Lepší je to mít v bezpečném módu. Jo. OK, Gigi, já tě zastavím, protože už jsme se o tom autě rozkecali až moc. A já nechci, abyste o něm věděli hned úplně všechno, protože pokud byste chtěli solo video o tomhle autě, a já si myslím, že tohle auto si to sakra zaslouží, tak napište do komentářů pod tohle video a něco vymyslíme, ne Gigi? Každopádně pokud chcete, tady je Gigiho Instagram, můžete ho sledovat a já doufám, že se brzy uvidíme. Měj se hezky, zatím čau. Čus. The therapist is Dr. Sanford Unger, a psychologist trained in the treatment of mental disorders. Jako další, tady máme tyhle dvě Ferrari Lupa. Čau Lukáš. Čau Lukáš, ahoj. Proč jste si vybrali zrovna Lupa? A máte oba dva stejné, nebo skoro stejné? Tak jste sourozenci, nebo spolu chodíte, nebo jste kámoši, nebo jak jste k sobě došli? Je to moje přítelkyně. Fakt? Jasné. Takže spolu chodíte a máte oba dva Lupa. Jasné. Husté. No a co tam je teda za motor? Jaká tam je síla? Krouťák. No, je tam podobné, jak měl Gigi předtím teda, tam je, tež to je odladěné. Jo, máš to taky, jo? Máš to na jakou Masteru, jo, postavené skoro. Teda? Je to 1-0. 1-0 to je? Jasné. Kamo, ale to je výhoda, protože, víš proč? Protože platíš malou pojistku. Přesně tak. Tam je kolik? 1100 na rok. Yes, to je výhra podle mě, to je úplně nejlepší varianta, co může být, protože tam přes 2,5 litrem, tak jenom platíš, tady přes litrem asi spokojený. A kolik to žere, když je to litr? Asi tak 3 možná, tak s tím se stejně nedá. Kolik? Jako, no plus minus 3-4 jako. Fakt, to jezdíte za 3-4 litry? Tak... Já ani nevím, mě to ani rychlost neukazuje. Aha, ok, k tomu se dostaneme za chviličku. Ale, takže tím pádem ty natankuješ a jezdíš tak 4 měsíce, ne na to? No, tak jako to byl vlastně primární důvod, proč jsem to chtěl, protože je to levná daily, která, jako teď už to je takové hodně jako nebezpečné daily, ale... To znám, úplně si koupíš auto a si říkáš, nic na něm nebudu dělat, budu s ním jenom jezdit a pak už začne podvozek, kola, nárazníky, volant, blablabla a už to jede. Jo, ale jako dá se s tím furt a hlavně fakt to nic nežere, takže aspoň to nějak vypadá celkem rozumně. Takže... Jo, mně se to líbilo, jak jsme jeli, tak to úplně tak chilluje po cestě, úplně si to jede. Paráda, a ty kola to jsou Origa nebo to jsou nějaké repliky? Repliky, jo. To by byla škoda na takové. No, já si myslím, že by to byla škoda, je teda tak nadregál někam už ty originály, protože těch originálů už moc není. Vidím, že tam je tady nějaké stavítko dané. A nějaké ještě další úpravy, nebo jsi to nechal tak, jenom vyloženě jsi to položil na zem? Stavítko a pak teďka si hraju ještě s interiérem. Fakt? Děláš tam něco s interiérem? No, teďka jsem zrovna čerstvě, tam jsou z E46, komplet elektrice přední sedačky. Aha, husté. A... Můžu ti tam vlézt, jo? Nevadí ti to. A vidím, že tu máš volant, ten je z čeho? To je z APU. Jo, to je něco jak CityGo, že? Nebo něco takového. Husté. Je to celkem komické, že mám teďka okna normálně takové ještě vrzající a ty jsou sedačky jsou v elektronice, no. Aha, super. A volant si tady přidělal, to asi pasuje normálně, ne? To je... Jo, akorát ještě airbag není zapojený a klakson, ale k tomu se dostanu. Super. To vypadá parádně, mi se líbí, jak je to zlakované i tady zevnitř. To je husté. To tak mají vlastně i Mini Coopry a tady všechny ty menší auta, jim to tak ladí do detailu. No paráda, pojďme se... Jo. To je klasika. Prostě pumpa to... Stejně, když to koupím nové, tak stejně za týden to bude zase tak. Fakt?
Takže... Ven to jde dobře. To je fakt normální. Jasné. OK. To ani řešit. No a pojďme se podívat na tvoje. Ty to máš taky složené, máš to složené, že jo? Lehce. No a co tam máš za úpravy ty? Tak je to 1, 1 litr? Ne, 1,4. Pozor, takže holka má silnější než kluk, jo? Je to tak. Fakt? Jsem zahamben. A jezdíš za stejnou spotřebu, nebo jezdíš trošku hůř? No já vůbec nevím. Nevíš? Já ty vlastně říkáš, že ti nefungují budíky, že? Nefunguje, no. A jak to, že ti nefungují budíky? No, jako kopili jsme to už před rokem a primární nápad byl takový, že to se opraví a bude to vypadat asi nějak takhle. Jo, já to znám, tohle já znám, takže úplně že všechno chápu. se pořád nějak odkladalo, takže mi to ani rychlost neukazuje, nic. Když jsme to koupili, tak jsme vlastně ani nedojeli skoro. Fakt? Co se stalo? Tam prostě od začátku jsme s tím asi rok bojovali, byl problém v elektronice, asi to možná už bylo utopené to auto, jakože v minulosti, což je potom jako problém navždy. No jasné. Takže furt něco haprovalo, ale nakonec to tak vyřešilo, tam byl hlavní svazek špatný jako elektroniky u jednotky. Z toho celý přehodili. No, jako spíš jsme to vyčistili a přepínovali a takhle, ale teď už to je relativně pojízdné, ještě nějaké drobnosti. Podle mě, když se trika v autě, to je úplně ta nejhorší závada, co může být, protože nevíš kde, nevíš co, je tam toho milion. Přesně. A akorát se trápíš, no. No ale super. A máte s tím nějaké další plány? Nějaký polep společný nebo něco? Já jsme uvažovali before a after. Hej, to by byl skvělý nápad. To jestli uděláte, tak mi pak pošlete fotku a já to nahodím k nám, protože to by bylo super. Tak mě se na autě mojem nejvíc líbí ten volant. Protože magnéziový a jako jsem holka, prostě se mi líbí. A on je docela raditní, že? Jo, slyšela jsem, že kolem 5 by se koupil, prodával. Husté. Tak i Lupa mají své vzácné věci. Paráda. Co si nám ještě chtěla říct? Ještě takovou podstatnou věc, že mám na rozdíl teda od Marka okna v elektrice. Takže počkej, ty máš lepší motor a ještě máš okna v elektrice. Samozřejmě, všechno ostatní je trošku horší, ale... Co na to řekneš? Nenadělám si nic, no. A tak ty máš zase lepší motorku, ne? Je pravda. Přesně tak, protože ty jsi s náma byl kde? Na Carpark festivalu. A jak si tam líbilo? Super atmosféra, strašně hodně lidí. Bylo to mega, tam bylo tolik lidí, že to byl úplně masakr. Škoda toho hurikánu a toho deště. Lítající stánek. Ale příští rok si to užijeme mnohem víc. Věřím v to. Počkej, vy máte docela problémy, já jsem teďka říkal, že chci otevřít kapotu, tobě jde kapota a tvojemu příteli nejde co? Ne, vlastně ne. Jemu nejde kapota a mně nejde kufr. Kapota a tobě nejde kufr. Takže byste z toho možná mohli vyskládat jeden motor, a teda jedno auto. Jo. OK, tady 1/4 teda. Oturbeno, neoturbený, 1 litr. Fakt je tam takový rozdíl? Celkem dost. Je to dost cítit, jo? Nejlepší je 1.6 GTIčko, ale to třeba časem. A tak to už zase není ta spotřeba, ne? To ne, no. To už utíkáš z toho, proč jsi to koupil, protože... Já vím, ale už je to zase styl, no. Já vím, já tě chápu, no. Já jsem slyšel, že to tady máš nějaké podřené vzadu. Je to tak, no, to bylo takové nešťastné, hned jsme to koupili, tak když jsme to vůbec dovezli domů, tak už bylo čuknuto. Fakt? A zavinila to tady slečna. A co se stalo? Nedobrzdili jste, nebo? Nemám si kupovat lepší auto, než mám já. Aha, tak jsi mu to chtěla prostě vrátit. Má to po celou laku, tak si myslím, že už to není tak pěkné. Počkej, ty já jsem dělal celou lak? Je to po celou laku kopané už. Jo, někdo to udělal. OK. Mě fascinovala tahle stickerka. To je super. No paráda, takže jezdíte, zatím s tím žádné plány jiné nemáte a doporučíte to jako daily auto. Ideální daily. Já už s tím mám plány rok, že? Ale tady kolega mi nepomáhá v tom. Musíš ho k tomu nějak psychicky donutit. Já bych šel ještě níž jako teoreticky, ale... A kam, prosím tě? Tak jako furt tam je hodně místa, tam spíš potom už nápravnice a všechno už je nízko, no. No já bych to právě spíš dohnal jakože body kitem, víš, nebo něčím. Já to mám na 14, že 14 jako opticky je hrozně nízko, ale ten spodek je reálně jako docela vysoký, protože to je nebezpečné, pak někde urveš vanu nebo něco a zbytečné trápení. Takže spíš bych to dohnal nějakýma splitterama. My jsme třeba na 36 dávali z Golfa 3 nebo z něčeho takového lízátka úplně. Uvažuji na něčem takovém, uvidíme. Jo, tak hlavně si to složíš nějakým jenom lízátkem, tak víš, co to teoreticky vždycky zohneš. No paráda, tak já vám děkuju moc a jsem strašně rád, že jste dojeli za náma na Night Cruise. Mějte se krásně. Zatím ahoj. Ahoj. Jaké sprinty? Jo, přijedete proti tomu lupu, ale myslím si, že nemáte šanci, kámo. Oni jedou spolu zároveň? Hej, to je dobrý nápad. Jeden bude tlačit druhého. A ty jim to odstartuješ? Jasné, dívej, co mám. Jsme zachráněni. Dobře. Randall, co se bude dít? Ti dva mají doma velké problémy.
ale fakt velké. A já jsem jim řekl, že takové problémy se dají vyřešit na silnici, že jo? A vzhledem k tomu, že ta holka má nadupanější auto než ten frajer, tak ona ho pojede a doma dostane strašnou bídu. Takže má. No počkej, co teda pojede za auta, mi řekni? Ferrari proti Porsche Panamera. A Ferrari je... Já se v tom nevyznám, v těch Ferrari. OK, takže chceš si dát tady teďka sprinty Lupo versus Lupo, jo? Holka versus kluk, Lupo versus Lupo. Jenom bychom měli říct, že to je recese a sranda, ať si někdo nemyslí, že no, ne, oni jdou na nože. Oni se to máme pobijou. Oni jdou na koně. Počkej, a kdo to bude měřit na konci? Počkej, ale nemůžete jet tak, to srazíte mě. No dívej, to uvidíme, to uvidíš, kdo vyhrá. Dobře. Ale nemůžete být, pojďte tu. No, to je strašně vtipné, ale je to super, že s holkou si koupili stejné auta. Dívej, počkej, vydrž. Posuň se tím, počkej, taxíkař. Ježišmarja, ty závodí nebudeš, jeď. Pouštní války důkazy. Jo. A ty máš trochu handicap, pojď, já ti věřím, pojď, posuň se. Pojď. Ty stůj. Dobré, je to vyrovnané? Jo, teď je to vyrovnané. Ty jsi měl matematiku za 1, že? Stůj. Jdeme na to? Takže, můžem? 3, 2, 1, jeď! Stejně mu dala. Dívej se. Sice to je výhra, ale ten frajer jezdí za 3 litry, kamo. Za kolik jezdíš ty? No to je jedno, ona jezdí za 3 taky. Nejezdí, on říká, že to žere trošičku víc. No jak kolik? 3, 2? Za kolik jezdíš ty, Rendu? Nevím, pade. No a co si, ty si... Počkej, Oni jedou zpátky. Počkej. Wow. Slyšíš ten trávý zvuk? Stěrače? Bum. Tak kdo vyhrál? No nic, si to tam stopuju 1.8 turbo. Tak to pak natočíme, kamo, jak tam bude turbína. To není možné, tak asi jsem prohrál. Ale máš to níž. Pravda. A žere to míň. Ale stejně dostaneš novou bídu. To je loket z okna. To je strašně důležitá věc. Je jedno, jakou karu řídíš. Důležité je, jak velkou ruku vystrkuješ z okna. Ne, tak ono jakoby Night Cruise vznikl proto, aby přesně mohli jezdit Lupa s Emerama, Impreza, to je úplně jedno. Je to úplně jedno, tak jsme kamarádi všichni, jsme banda skvělých tukanů. A není to jenom ani potom furt jenom jezdit, sedneš, pokecáš, ať už si kdekoliv, prostě si s přáteli, co jiného chceš dělat. Přesně tak. Jo. Tak co ty peníze? Počkej, já to zařídím. Počkej, já to zařídím. Kamo, 1-0 pro Lupo. Dobrý. Je to tvoje. Počkej, já nevím, jak půjdeš domů teďka. Pojď, já pojedu s tebou, dej mi to. Čau, zdravím tě. Čest. Čau. Tak co tady máš? Mám tu 5Gčko, Civica. Spokojený? Jasné. Jak dlouho máš? Ty 3 měsíce? Počkej, fakt? No jasné, já jsem měl předtím tam tu. Aha, kterou? Tam, tady tu složenku? Tu Targu jsem měl předtím. Dobré. A to si prodal, jo? To jsem prodal kolegovi a koupil jsem si tohle. Nebo respektive koupil jsem 2 a složil jsem jedno z toho. A důvod prodeje? Chtěl jsem silnější. Tohle je VTIčko. OK. Má 118 kW základu. Super, a nějaké úpravy tam plánuješ na motoru nebo jenom estetické? Mám tam. Už tam máš, jasné, je tam bez servořízení, aby nebyla servopumpa, nějaké ty kilowaty navíc. Jasné. Je tam Sintegri manifold, Sintegri klapka. Musíš říct, co je manifold, protože spousta lidí třeba neví, co to je. Sání, paroží. Jasné. Jo, celý ten vlastně... Tak ukážeš nám ho? Jasné. Tak. Takže manifold je tady tahle kovová věc. Aha. Je to vlastně z 1.8, nejsilnější z Hondy, co byla v té době. Jasné. I s klapkou. Mám tady ten sání karbonové, Big Tube, s vody od SRS, CO průchozí výfuk. Tím, že jsem vlastně vyhodil klimu a servo, tak jsem dal odlehčenou řemenici, o 2 kg lehčí. Jasné. Odlehčený setrvák. Jasné. Takže to jsou tak asi nějaké ty základní úpravy a mám tam jednotku upravenou trošku. A
máš nějakou představu, kolik to má teď koní, nebo? Myslím si, že třeba 170. A sériových je kolik si říkal? 160 bych řekl. Okay. Jako nebudu to přehánět, nejsem takový ten člověk, co když to nemá odbrzděné. Jasné. Myslím si, že třeba těch 10 koní to mohlo přidat. Jasné. Tak ono, na těch atmosférách se ty koně tak nahání špatně a je to o dost dražší než na turbech nebo na kompresorech. A furt je to jenom 1.6, že jo, je to 600. Ty Hondy nejsou úplně o tom z toho tahat nesmysly koní, ale podle mě celkově jakoby Hondy jsou takový životní styl. Tak a podle mě tady to auto je spíš o tom podvozku, o tom, že ten motor, jak kdyby na ten podvozek v pohodě stačí, takže ten podvozek je rychlejší jak ten motor, takže jako bomba. Je tam Max Speeding Rocks podvozek. Aha. Teďka jsem ho testuju ho, jo, nechtěl jsem TAčko, chtěl jsem něco jiného, je plně stavitelný, zatím spoko, mám 10 000 na tom naježděné. Koupil jsem si tady Japany na to. Super, mně se to líbí, je to prostě taková tak klasický Honda styl. Jo, taky spíš trošku racing. Už jsem tam z toho vyrostl trošičku. Tak tam to leží extrémně na zemi. Už prostě se chci svést. Jakoby. Jasné, chápu. No, je tam... Nevím, přesně, to nejde. Buď máš prostě hezké auto, které je na styl, anebo máš prostě... Tak, to trošičku funkční, že aspoň. Jasné. A co to tady máte? Tady tahle stickerka mezi váma. To je náš konkurent velký. To je váš velký konkurent? Tak. A v čem je to váš konkurent? Je to prostě podobný motor, podobná koncepce, jiná značka. Je tu dobová konkurence mezi sebou strašně. Jasné. Je to dobrý. Jo, vypadá to parádně. A vy se znáte jakože všichni? Jasné. Takže proto to je. Ne, on to už koupil s tou nálepkou, ale sedí to úplně přesně k tomu, si myslím. No, rozhodně, ještě jak se postavil mezi vás. Tak, je to dobré cese, strašně dobré cese. Super. A v interiéru máš nějaké úpravy? Interiér je vyhazený, je tam zadek, vůbec sedačky nejsou. Aha. To je pryč, mám tam volant, short shift a sedačky z GTIčka Swifta tam jsou. Jasné. Prostě takový ten základ úplně. Jasné. Super. Tak děkujem, že jsi dorazil. Jasné. A doufám, že se zase někdy uvidíme. Jasné. Měj se. Čus. Zatím čau. Dnešní night cruise za náma. Já bych chtěl poděkovat všem, co dorazili, protože vůbec nikdo tohle nečekal. A já jsem strašně rád, že my jsme se v podstatě jeli do Ostravy za Randolphem a tohle celé se zmobilizovalo úplně na poslední chvíli a jen tak. A já jsem za to strašně moc rád. Takže
Mějte se hezky, díky, že jste se dodívali až do konce a vidíme se u dalšího Night Cruise Secret Ride. Zatím čau. If you're whipping up work, digging up dirt, or you're in the murk, or you're doing bird, brother, I don't care, you will get served. Do it for my city and I bring them up first. Brother, I've been burnt, and that shit hurt. Couldn't get worse, thought I was cursed. I was on a one-way ticket to rehearse. Life is a bitch, but you live when you learn.